Páni, ti měli teda žízeň. Hele, Ano? ty hloupé plastové lahve si mě zase dobírali. Říkají, že si myslíme, že jsme snad něco zvláštního. A je, zase ta stará žárlivost. No jo, taky, že jsme něco zvláštního. Podívej, já ti to vysvětlím. Před dávnou dobou, když ještě vůbec nic nebylo, ani žádné láhve, došlo ve vesmíru k velkému třesku. Tehdy se objevily prvky, ze kterých vzniklo všechno kolem nás. My rovněž. A taky život. A jeden z těch živých tvorů, člověk, byl tak chytrý, že před více než 3,5 tisíci lety začal vyrábět sklo. Páni, tak dávno? Ano, ale lidé potřebovali celá staletí, aby toto umělecké řemeslo dovedli k dokonalosti. Později dokonce vynalezli stroje, které jim pomáhají vyrábět sklo ve velkém množství. Takže oni nás dokážou udělat tisíce, stovek milionů? To není tak jednoduché. Za prvé jsou potřeba ty správné ingredience. Například spousta křemičitého písku. A taky sody. A teď ještě špetku vápence a dolomitu. A taky trochu živce a je to hotovo. A když chceme láhev, která je tak krásně zelená jako já, potřebujeme ještě oxidy kovu. Ale v reálném životě samozřejmě hrnec nestačí. Suroviny se smíchávají v takzvané kmenárně a potom se dostanou do tavicí vany. Zde se zahřejí na 1600 stupňů Celsia, aby se roztavily. Takové horko? To horko je báječné. Mnohem příjemnější než tahle studená lednice. V každém případě na druhém konci vytéká z vany hustá sklovina do takzvaných fídrů a odtud odchází po kapkách do tvarovacího stroje. Tento stroj udělá z horkých kapek skla. Ano. No, například tebe a mě. Buď metodou dvojitého fuku, nebo úzkohrdlým lisofukem. A to je komplikované. Ne, vlastně není. Postup dvojitého fuku znamená, že se kapka dostane do předformy, kde se vytvoří ústí a obal se vyfoukne zevnitř. Aha. Potom se v konečné formě vytvaruje do plné velikosti a krásy. Touto metodou můžeme dosáhnout téměř jakéhokoliv tvaru, který si dokážeš představit. Aha, proto se od sebe všichni tak lišíme. Přesně tak. A skoro stejně pro nás lahve funguje i metoda lisofuku. Jen u předformy se do skleněné hmoty nejprve vtlačí razník. Potom jde lahev opět do konečné formy. Pak se díky tenčím stěnám cítíš jako peříčko. Tomu se říká vylehčené sklo. To chci taky. No dobře, ale nejprve se podíváme, jak se láhve jako my dostanou do ledničky. Spousty lahví se nyní ochlazují, hezky pomalu, aby nedošlo k žádnému nechtěnému pnutí materiálu. Potom se mechanickým a optickým testováním kontrolují jejich dokonalé rozměry a případné praskliny, nežádoucí příměsi a také pnutí. Láhve, které splní vysoké požadavky na kvalitu, se zabalí, přepraví, naplní a uzavřou. A to všechno proto, aby nás lidé mohli s požitkem vypít. Protože vědí, že my, skleněné láhve, chráníme a zachováváme chuť a čerstvost jejich oblíbeného nápoje tak dobře, jako žádný jiný obal. Vypít? Navždycky? Takový strach jsem měl poprvé taky. Ale právě v tomhle jsme opravdu něco zvláštního. V 70. letech totiž několik chytrých hlav ve firmě Vetropak vynalezlo recyklaci. No a teď recykluje celý svět. No, skoro celý. V každém případě nás rozdrtí. Co? Rozdrtí? Aby mohli všechno, co k nám nepatří, vytřídit. Ale nebolí to. Pak jdeme znovu do tavicí vany a stane se z nás nové sklo. A tak pořád dokola. Dneska máš v bříšku minerálku, pozítří uděláš kariéru jako láhev šampaňského a pak se staneš domovem třeba... Promet! No jasně. A to všechno se může opakovat do nekonečna. Vetropak vyrábí každý rok asi 4,5 miliardy lahví. To jsou téměř 3 věže odtud až na Měsíc. No, teď ale trošku přeháníš. Nepřeháním. To mi kdysi vypočítala jedna talentovaná zkumavka. Taky mi řekla, že obalový průmysl dokázal díky recyklaci skla a dalším chytrým nápadům v posledních 25 letech snížit emise o 3/4. A protože Vetropak při výrobě skla přimíchává zhruba 60% recyklovaného skla, potřebuje pro naši výrobu asi o 20% méně energie. Tím by mohlo nějaké velké město svítit celé 3 měsíce. To vypadá pěkně. Ale jsi si opravdu jistý, že mě po vypití skutečně vrátí zpátky? Ano. Dnes nás po celé Evropě zrecyklují 2/3. A to znamená přibližně 30 miliard lahví za rok. Tolik váží 2 699 000 slonů. Plus 1 modrá velryba. Říkala to moje kamarádka zkumavka.
se někdy chtěla stát zkumavkou. Kdo ví? Vlohy k tomu máš. Sklo totiž zůstává pořád sklem. A to i po vysokém počtu životních cyklů. Takže nejprve chci být sklenice medu a potom lahev s limonádou a pak ještě lahev šampaňského a potom... Myslím, že zase někdo přichází. Ale tentokrát chci jít ven já.